Krásný den, dámy a pánové. Vítejte v Hlinsku. Dnes jsme si pro vás připravili nově zrekonstruovaný dům o dvou bytových jednotkách se samostatnými vchody. Předtím, než se na tento dům půjdeme podívat, jsme si zašli do této místní kavárny, kterou si jistě také oblíbíte. Pojďme si ho ukázat. A co se tady dá dělat v létě? Čekají vás cyklostezky, koupaliště anebo procházka přírodou.